Ano, přesně tak. Ten Pakistán je zvláštní země v tom, že tam se právě jednak mísí sunité a šíité. Je tam vliv tradic, které jsou v té jedné zemi různé, protože tam tradice v Pákistánu není pákistánská tradice, ale jednotlivých oblastí velmi různá. A tam ta oblast, která požadovala zavedení šaria, tak byla vlastně proti té vládnoucí legislativě, která se naopak snažila o sekularizaci, takže tahle část chtěla vlastně náboženská pravidla i pro stát, i v tom veřejném právu. No, ještě navázala jedním dotazem, my jsme si řekli, že ty fatvy jsou jakési doporučení, tak teda, když by se člověk řídil tou fatvou, no dejme tomu, že třeba té Evropské rady, a přesto byl souzen u toho soudu šaria, protože by to bylo pro porušení pravidel, dá se z toho vyvodit nějaká odpovědnost pro, řekněme, vydavatele té fatvy, nebo se očekává, že ten člověk si měl domyslet, že je to porušení šary a že se neměl řídit tím doporučením? No, člověk, který vlastně by byl souzen šaria soudem, pokud myslíte mimo oblast Evropy, tak ten se nebude řídit fatvou vydanou Evropskou radou pro fatvy, protože to je rada, která má vydávat fatvy pro muslimy, kteří žijí v Evropě. Takže a ty šaria komity v Evropě, to je zase úplně jiná dobrovolná kategorie, jinak založena. Takže člověk, který žije v islámské zemi, tak se nebude touhle fatvou řídit. Ale člověk, který žije v islámské zemi, tak vlastně se bude řídit tou fatvou, která je v souladu s legislativou té země, která je. Mně spíš šlo o to, kdyby ten člověk třeba žil v té Evropě, ale potom se přestěhoval zpátky do nějaké té islámské země, ale stále se řídil na základě té fatvy, té evropské, byť ne špatným úmyslům. No, myslíte třeba v oblasti rodinného práva? Třeba. No, tak ono to si myslím, že moc nepřipadá v úvahu, protože aby vznikl nějaký platný vztah rodinný třeba, tak by musel už rovnou být v souladu s právem té země. Protože ta fatva nezaloží žádný právní vztah. Velmi populární jsou fatvy v Evropě, v Kanadě a vlastně v Severní Americe v otázce třeba polygamie, protože polygamie je vlastně nesprávné slovo, ono se jmenuje polyanie, což znamená, že vlastně muž může mít více manželek. Tak to je otázka, která je v islámském právu hodně populární. A jenom krátce to teď zmíním. V době seslání islámu znamenala vlastně posílení práv žen, protože ta polygamie, kterou se obecně to mnohoženství nazývá, tak v době před islámském ten počet manželek byl neomezený. A tak to platí dneska třeba i v té subsaharské Africe, v těch zemích. Ale islám stanovil, že vlastně jeden muž může mít jenom 4 manželky. A ještě za podmínek, které byly stanovené. A ta polygamie, výklad té polygamie je také nesmírně zajímavý, protože tam jsou rozdíly také v jednotlivých školách. Ty striktní školy, jak si stanoví to právo, může mít manželky za jakýchkoliv okolností, pokud se o ně dokáže stejně postarat a bude k ním spravedlivý. Ty liberální školy dnes, které se spíš blíží tomu sekulárnímu pojetí, tak zastávají ten názor, že vlastně to bylo ustanovení platné jenom v době války na zaopatření vdov a sirotků. Takže to jsou 2 rozdílné pojetí. Ale ty fatvy, které jsou vydávány v těch nemuslimských zemích, jsou aktuální proto, jestli vlastně je povolená polygamie v zemi, například v Evropě, na základě muslimského sňatku. To znamená, to jsou velmi časté případy, kdy je muž muslim, který má uzavřené manželství, dejme tomu v arabské zemi, v nějaké jiné své muslimské zemi, odjede do Evropy, jestli si tady vlastně může vzít druhou manželku islámským sňatkem, který není tady uznáván jako sňatek, a ty fatvy hovoří o tom, že ne. Protože muslimové, kteří žijí v nemuslimských zemích, tak v první řadě musí dodržovat bez dalšího právo země, kde žijí. To znamená, že pokud polygamie je zakázaná v té zemi, tak
ji nelze aplikovat a nelze to ospravedlnit tím islámským právem. A to v podstatě velmi jednoduše řeší ten konflikt, který je dnes hodně rozšířený, jestli muslimové žijící v nemuslimských zemích musí dodržovat práva těch zemí. V každém případě musí. A vychází to úplně z těch prvních pramenů a ze sun proroka Mohameda, který stanovil, že muslim, který žije v nemuslimském státě, musí dodržovat právo země, kde žije. A islámské právo dodržovat do té tak moc, jak může. Ono v těch oblastech šarii, v těch třech mimo ty vzájemné vztahy, tam zase tak velký problém tomu člověku to nečiní, protože to je jeho vztah k Bohu a té společnosti to nebrání, aby to udržoval. A dokonce v té suně je, že pokud by bylo natolik bráněno tomu muslimovi, aby mohl dodržovat to islámské právo, tak se z té země má odstěhovat zpět do muslimské země. Takže já myslím, že je poměrně jednoznačné, že muslimové v nemuslimských zemích musí dodržovat právo té země, kde žijí. A to v té polygamii, to je vždycky první otázka. Tak rozhodně. Bych se vás ještě zeptal, jak se tady kolegyně zeptala na zodpovědnost za fatvy. Dejme tomu, že se teda někdo to fatvou bude řídit, ale dostane se kvůli tomu chování před soud, který se nebude souhlasit s výrokem té fatvy. Je chráněn ten člověk nějakou dobrou vírou? No, ono bude záležet v čem, protože pokud to bude oblast veřejného práva, to znamená na tom území, na území té konkrétní muslimské země, tak pak se musí řídit fatvami, které tam jsou uznávané. No, ale říkala jste, že ta míra uznávání je víceméně závislá od postavení toho člověka. No to ano, ale v těch zemích, zejména v těch zemích, které aplikují veřejné právo islámské, tak tam ty uznávané fatvy nejdou proti sobě v těch zásadních věcech, tak aby to člověka postavilo před soud. Například v otázce, jestli může odpadnout od islámu nebo ne, tak to nikdy v té islámské zemi nebude ta fatva liberální, že může odpadnout. Nebo třeba v otázce uzavření manželství, v otázce rozvodu. Tam to nikdy nepůjde proti té legislativě. A vlastně mimo takovouhle zemi za to být souzen nemůže. To zase je potom jenom ta jeho odpovědnost. Takže není chráněn, ale ve skutečnosti tím, že v té islámské zemi prostě musí dodržovat to, co tam je. Ano, dneska to zní, když vezmeme ty islámské země, nevím, jestli něco z té obecnější části by vás ještě zajímalo. Ono je to velmi rozsáhlá oblast a každá z nich je poměrně zajímavá, ale když vezmeme ty islámské země, ano. Může docela pozdě, aby potom, jestli bychom se pouštěli do jako výkladu těch zemí, aby jsme tady pak jo, ne, to nás určitě 19 skončíme. Ty země islámské, asi 20% všech muslimů jsou Arabové. Já třeba jsem se setkala s tím, že řada lidí si myslí, že téměř všichni muslimové jsou Arabové, že většina muslimů jsou Arabové, ale zhruba 20%, ne víc, jenom jsou Arabové. A těch 80% muslimů jsou nearabové. Tak dnes ty islámské země jsou takové, že legislativa je více či méně založena na islámském právu a z těch arabských zemí jsou to vlastně všechny země. Za takové nejliberálnější islámské země, které byly velmi sekulární, se považovaly země právě severní Afriky, což dnes jak si ten mezinárodní svět s napětím sleduje, jaký směr ta severní Afrika vlastně povede, protože v otázkách změn revolučních se tam leco změnilo a je otázka, do jaké míry se to vyvine. Když vezmeme arabské země ze severní Afriky, tak asi takovou nejvíce sekulární zemí rozhodně tam byl Tunis, kde dnes vládne Al-Nahr, je většinová strana Al-Nahr, což je
strana, která se sama označuje za umírněnou islámskou stranu. A ta legislativa se tam určitým způsobem mění, takže se ukáže čas, do jaké míry se to změní. Nicméně Tunis se domnívám, že nebude problematická země, už jenom proto, že tam nejsou náboženské problémy v té zemi a má nějaký jednotný základ. Rozhodně zajímavou zemí bude Egypt, což je země, která je jedna teda politicky velmi významná, protože je to vlastně pro západní svět takový spojenec, prostředník pro jednání s Izraelem, dále má Suezský průplav, takže pro západní svět je Egypt mimořádně významnou zemí. A západní země se snažily v Egyptě ukázat, že vlastně islámské právo může existovat za určité sekularizace a Univerzita Al-Azhar, která třeba hodně spolupracovala s egyptským ústavním soudem při vydávání rozhodnutí, byla vždycky označována za takovou poměrně progresivní linii, kde se dokonce uvažovalo o tom, jak se mluvila o těch normách šaria a fiqh, tak ten egyptský ústavní soud vydal řadu rozhodnutí, kde v těch rozhodnutích přímo odkazoval na to, že fiqh je právě ta část, která by se měla měnit. Konkrétně hodně to bylo v otázkách personálního statutu, v otázkách práv žen. Dnes, jak to bude v Egyptě vypadat, se ukáže, ale je pravděpodobné, že to je země, kde jsou určité problémy, už jenom proto, že to je země s velkým počtem obyvatel, s velkou negramotností. Velká část té země je velice chudá a to samo o sobě a nevzdělaná, což samo o sobě způsobuje obrovské problémy. A dále v té zemi jsou také náboženské problémy, protože tam žijí křesťané a muslimové a jaksi určitý boj o práva tam existuje. Maroko je země, která je islámská, ale snažila se jaksi do určité míry, nebo alespoň do určité míry se nepřizpůsobit těm mezinárodním tendencím v oblasti lidských práv a práv žen, ale jakousi snahu vyvinula. Pokud jsme mluvili o polygamii, tak třeba v Maroku byl před 2 lety přijat nový zákon o rodině, který se snažil vypořádat právě s otázkou polygamie tak, že stanovil, že preferovaná forma je monogamie a v případě, že muž chce mít 2 manželky nebo 3, o 4. se tam nemluvilo, tak vždy musí mít souhlas té první manželky a ta první manželka je ta, která určuje podmínky pro uzavření a fungování toho druhého manželství, což zrovna v islámském právu žádnou oporu nemá, ale v Maroku to stanovili do rodinného zákona jako jakési takové revoluční ustanovení. Země subsaharské Afriky jsou země velmi zvláštní v tom pojetí, že tam platí islámské právo v řadě těch zemí, ale mimořádně silný vliv, tam mají tradice a právě ty kmenové zvyky. Z těch arabských zemí je velmi významný Blízký východ a země Perského zálivu, pokud se týká islámského práva. Saudská Arábie je zemí, která je považována za velmi striktní v oblasti islámského práva a ve skutečnosti, ale tady mají právě hodně velký význam a vliv tradice. A i Saudská Arábie má dnes psané právo, včetně práva rodinného. A je vidět, že ty tradice zkrátka jsou tam přejímány jako pramen práva a i dodržovány. Další zemí, která je zajímavá minimálně pro oblast islámského práva, je Jordánsko. Jordánsko je země, která se na jednu stranu snaží velmi sekularizovat a přestože
rodinné právo v Jordánsku je založeno na islámském právu, existují zde šaria soudy,